Jo, daleko dřív, už. A teď vytoč. Ano, a už dřív. Hop. Hop, vytoč. A ještě to dotáhni. Tak. Hop, a teď takovejhle mít. Hop. A na liftu. Ano. A přetoč ty ramena dopředu. Hezky. Hop. Tak. Čas. Hop. A ještě dřív. To je pozdě trošku. Dřív. Dej ruku dozadu. Hop. Dej ruku dozadu. Hned. Hop. A ještě. Vytoč se.